Berbera Investment. Dnešní svět je stále více propojený. Jednotlivé země jsou si blíže a vzájemně se prolíná jejich kultura i ekonomika. Zvyšuje se poptávka nejen po zdrojích a surovinách, ale také nových obchodních příležitostech. Oblasti se stabilní politikou a nerostným bohatstvím jsou lákavou příležitostí pro investory. Již v minulosti ekonomiky řady zemí zaznamenaly prudký růst a oživení právě díky využití moderních technologií a investičnímu kapitálu. Některé z těchto zemí se za relativně krátký čas staly světovými lídry v řadě oborů. Představujeme vám Somaliland, zemi, která nabízí mnoho unikátních investičních příležitostí. Somaliland je od roku 1991 autonomním územím, kde byla vyhlášena Republika Somaliland. Africká unie ji nyní ještě neuznává, nicméně na rozdíl od zbytku Somálska se Republika Somaliland stala oázou demokracie a stability ve východní Africe. Republika Somaliland má propracovaný demokratický systém vlády a usiluje u světového společenství o řádné uznání samostatnosti. Země má překrásné moře a pobřeží, je výhodně situována na trase do Suezského průplavu a může být strategickou základnou pro naši další expanzi v regionu východní Afriky. Somaliland také nabízí nerostné bohatství, zejména ropu a zemní plyn. Nacházejí se zde bohatá naleziště uhlí, kvalitního vápence, zlata a drahokamu. Společnost Berbera Investment bude v Somalilandu realizovat hned několik projektů. V roce 2015 zahájíme výstavbu závodu na zpracování sušeného mléka z České republiky. Jedná se o výstavbu jednoduché továrny, která bude balit sušené mléko do spotřebitelských balení a připravovat jej k distribuci po celé východní Africe. Již nyní máme smluvně zajištěn odběr veškeré produkce naší provozovny. Předpokládaná kapacita je 1000 tun mléka za měsíc. V letech 2016 až 2017 plánuje Berbera Investment rekonstrukci a rozšíření cementárny. Tato cementárna byla postavena v 70. letech a byla největší cementárnou ve východní Africe a na výstavbě se podílela i Československá republika. Cementárna byla vážně poškozena při občanské válce. Cementárna se nachází v těsné blízkosti vápencového lomu a zásoby surovin jsou odhadovány na 150 let provozu. Ideální umístění cementárny nedaleko přístavu Berbera umožňuje snadnou distribuci hotového cementu po východní Africe, ale také mimo ní. V dalším kroku připravuje Berbera Investment výstavbu větrných elektráren. Z naší visibility studie vyplývá, že zhruba 250 větrných generátorů pokryje prakticky celou spotřebu Republiky Somaliland. Dostatek elektrické energie je další nepostradatelný krok pro rozvoj země. Dalším krokem bude náš vstup na finanční trh založením Berbera Investment Bank. Tato banka bude podporovat další investice a rozvoj v regionu. Naším cílem je podpořit ekonomický růst Republiky Somaliland prostřednictvím oboustranně výhodné spolupráce a vytvořit během následujících 5 let až 15 000 pracovních míst. Somaliland má skvělé vyhlídky do budoucna a vy můžete být u toho spolu s námi. Berbera Investment, váš partner pro východní Afriku. berberainvest.com